Když se podíváme na ten jako bývalý segment spadu nebo na ty nejlikvidnější tituly, teď odběhnu od těch méně likvidních, tak jako určitě, jako kdo chce investovat na pražské burze, tak asi by měl mít ČES. Jo, byť samozřejmě i k tomu titulu máme spoustu výhrad, ale myslíme si, že třeba na těch aktuálních úrovních je to ocenění odpovídající tomu, co se na tom energetickém trhu děje. A už to tady několikrát padlo, poměrně zajímavý dividendový výnos, takže si myslím, že určitě jako nic by člověk neskazil ČEZem. Pak my máme dlouhodobého oblíbence a to je Pegas Nonwovens, byť tady se ta sázka už jakoby poměrně výrazně materializovala, to znamená, že nejsem si úplně jistý, jestli bych chtěl nastupovat na těch současných úrovních, byť co se týče jako kvality té firmy jako takové, tak je to určitě jako jedna z firm, který tady mají široko daleko nejlepší corporate governance, prostě umí jednat s investory, jsou predikovatelní, takže to je asi takový náš jako největší favorit, byť říkám už poměrně dneska drahej. A z finančního sektoru, tak Erste Bank je trošku takový jakoby spekulativnější titul. Jestli už je teda vytáhli z rukávu všechno, co už jako vytáhnout měli, oproti tomu komerční banka, která je ale zase jako o dost dražší, no. Tak tam jako vyberte si, ale určitě takového pro dynamičtějšího investora se asi spíš ta RST. Petře, vaše modelové portfolio? Já naprosto souhlasím. To má moderátor nejlepší. Já vím, no. Tak mi tady dejte nějaký tituly, do kterých se dá investovat. No. To je asi ta podstata. Ale přesně tak, kde se nás zastavil, to, co jsme chtěli říct. Já v tom Rakousku jsem už 7 let. No právě proto jsem vám nahrál. Teď čekám, jestli to bude smeč, nebo trefíte mě. Teda. Ale to není nic proti Vienna Insurance, ne? Třeba to je potenciál. Mně to přijde, že Vienna Insurance je z mýho pohledu titul, který je tady listovaný, ale s Českem toho zase tolik společného nemá. Má tady nějaký aktiva, ale není to tak jakoby zásadní. Je to duální listing a kupujete si něco. Erste, když tady je listovaný, tak to dává smysl, protože Erste, jak jsem říkal, 60% EBITu má z Česka, takže to smysl dává. Kdybych bez ohledu na aktuální tržní situaci, bych řekl ČES, Komerčka, Pegas a Erste. A samozřejmě platí to, co říkal Lukáš, s ohledem na performance komerční banky a Pegasu za poslední 2 měsíce nebo půl roku, kdy dosáhly oba tituly pomalu historických maxim, tak samozřejmě ten prostor je tam otázka, jak moc je velký. Ale je to takový těžký, protože to je problém Česka nebo vůbec střední Evropy obecně, protože co je hlavním tahounem české ekonomiky? Výrobci automobilů a výrobci spotřební elektroniky. Máte to na trhu? Ani ťuk. Jo? Takže vlastně na to největší, co tvoří největší část ekonomického růstu, vy si nemůžete koupit vůbec expozici. Proto spousta investorů si kupuje komerční banku, protože banky se obecně kupují jako takzvaný proxy, jako ten, kdo by měl z toho profitovat. Je otázka, jak moc to zase probublá teď zase ze spoda nahoru, když to bylo předtím ze zhora dolů, ale je otázka. Proto třeba byla, a to je ale polský titul, loni bylo IPO polské firmy, která se jmenuje Alumetal. To je firma, která recykluje hliníkový odpad a vyrábí z toho komponenty pro auta. A je to v podstatě unikátní expozice, kterou vy si můžete ve střední Evropě udělat na automobilový průmysl. Protože když se podíváte na střední Evropu, tak 60 nebo 70% českého exportu jsou auta, 80% slovenského exportu jsou auta a asi 80% maďarského exportu jsou auta. A přitom si nekoupíte žádnou automobilku, že jo? Prostě, nebo můžete si koupit Volkswagen, ale to má bohužel spoustu jiných krás třeba v Rusku. Takže
si to nekoupíte. Takže pak jsou tady třeba nějaký takovýhle tituly, které můžou fungovat jako proxy a možná je to spíš na ten region nebo ty sektory, které jsou aktivní v tom. Tohle já mám rád. Jo. Investovat tam, kde opravdu je ten reál té ekonomiky v tom regionu. A že si kupujete to skutečně. A to tady u nás bohužel ve střední Evropě je trochu problém. My si myslíme, že jedna z nejatraktivnějších investičních příležitostí v současné době jsou dividendové tituly. Obzvlášť možná ani ne tak v absolutním srovnání. V absolutním srovnání akcie nejsou nějak extrémně levné. Akcie jsou levné v relativním srovnání, když to srovnáme hlavně oproti dluhopisům. Když si vezmete, že tady někde před 2 týdny byla aukce státních českých dluhopisů, 3letý a 14letý. Takže ten 3letý v té aukci vynesl, typněte si kolik? Nesledoval jsem, nebudu typovat. 0,08%. 0,08%. Solidní. Jo? Ten 14letý 0,8. Investujete do něčeho takového? Proč? Tady je samozřejmě otázka. Ty investoři, kteří to kupují, tak ty to nekupují v současné době kvůli výnosu, ale kvůli nějakým jiným strategiím. Třeba sází na to, že za 3 roky přestane Česká národní banka intervenovat proti koruně, oni vydělají na posílení koruny. Nebo mají nějaké zdroje, které potřebují alokovat a podobně. Ale není to, že by hledali výnos. Ten tam prostě bohužel není. Z tohoto toho pohledu samozřejmě průměrný dividendový výnos, když zase zůstanu na českém akciovém trhu a vezmu si ČES, Komerčku, Telekom, Pegas, já nevím, takovýhle tituly, tak mám průměrný dividendový výnos 5%. To je docela dobrý, ne? Proti těm 0,08 nebo i proti těm 0,8% na těch 14 letech. Takže ta dividendová strategie je podle mě zajímavá.